Megan Fox třeba. A nebo ty pičo Harley Quinn, ty to je. Nazdar, zdraví tě moderátor všech velkých snů Maty a hned na začátek tady mám pro tebe jedno veřejné tajemství. Ve spolupráci s Šarfem od Jägermeisterů jsme si připravili soutěž o pěkně ostrý víkend a já jsem vyrazil do ulic, abych zjistil, jak byste s víkendem za 100 litrů naložili vy. Tak jdeme na to! Co byste dělali, kdybyste dostali 100 000 na víkend? 100 000? Tak asi by som išla někde s kamarátmi vonku a no neviem, či by sme to konkrétne prepili, ale išli by sme niekde si to užiť. Ja by som dala asi aj rodine a taktiež by som šla niekam na dovolenku určite. Havaj, taký môj sen. Asi bych si zarezovala letenky niekam a asi to procestovala. Kam třeba? Máš nějakou vysněnou destinaci? Asi Asie. Na víkend, jo, asi bych si nechal udělat celý záda jako tetování a pak asi zbytek bych, nevím, někam jel kalit. Pravděpodobně někam do zahraničí. To je docela zaludná otázka. Tak jako cestování, párty, no, nebo co všechno? Já bych to asi nenechala pro sebe. Aha. Já bych to věnovala svým rodičům, aby si udělali hezký víkend pro sebe, protože toho hodně obětovali a já mám celý život před sebou a ani si toho tolik neužili, takže bych to věnovala jim, ať si to užijou. A jaký byl nějaký nejostřejší víkend, co jste v životě zažili? Tento víkend tak ty. No, ale těch bylo veľa, ale tu v Prahe to je fakt super, to je město, které žije. No. Přišli jsme, to byl náš rekord, o 9 ráno domů. Oh. Nejostřejší víkend v životě? Uh-huh. Vím, že jsem vypil skoro dvě flašky. Skoro dvě flašky jsem vypil, no. A to byl konec. Začali jsme v Karlových Varech a skončili v Brně, ale nepamatuju si jak. A jeli jsme přes Poděbrady, ale vím, že jsme jeli přes... A nevím čím. Nevím čím, nevím jak, ale probudil jsem se v Brně. Kdyby byla nějaká jedna slavná osobnost, kterou by si mohl vybrat, jakákoliv, za kterou by strávil víkend, jaká by to byla? Ty vole, ta z těch Transformerů. Megan Fox. Megan Fox třeba. A nebo ty pičo Harley Quinn, ty vole, to je. Takže Megan Fox. Aha. Jo, Megan Fox, asi Megan Fox, necháme Megan Fox. No. Asi se žádnou, protože já si myslím, že známý osobnosti jsou stejný lidi jako my, akorát si nemůžou dělat taky ty obyčejné věci, jako jít si nakoupit nebo projet se tady tramvají. Takže já bych si žádnou nevybrala, protože bych nechtěla, aby na ně všichni koukali. Já myslím, že jim to v televizi stačí. Ale tak to je jednoduchý. Já bych chtěl strávit víkend s Corneem Tylerem, což je frontman kapely Slipknot, kterou poslouchám a mám je rád. Takže by mě zajímalo jeho jakoby myšlenkový pochody a tak, takže s ním, no. Máš nějakou věc, kterou jsi měl a chtěl jsi vždycky zkusit, ale neměl jsi na to koule? Ty vole, zpívat ještě na veřejnosti, jako mezi, jakože já jsem už zpíval, ale ne, že bych tam třeba byl půl hodiny, víš, takhle. Takže to určitě chci dát. Ne, já nejsem nějaký úplně singer, prostě tohle, ale je to něco, co jakoby fakt chci udělat, no. A třeba ještě půl hodiny být v ledové vodě, se otužovat. Jako dal jsem 15 minut a fakt cítíš tu vnitřní sílu prostě. A chtěl bych ještě víc jakoby sáhnout si fakt na nějakou smrt. Třeba jako Wim Hof, on plaval pod ledem, plaval třeba 50 metrů. A už pak mu to vyplo a zažil takový ten tunel vision a ten okamžik blízké té smrti, tak to bych kvůli svý síle, svobodě, tak to bych chtěl jako tohle stav. Spíš než koule, tak spíš jako prostor, takže já bych chtěl zkusit třeba bungee jumping, ale ten se v Česku je takový, jsou malý. Větší. Na Novém Zélandu jsou skvělý, takže asi bych chtěl zkusit tam, no. Dále by mě zajímal nějaký nejlepší a nejhorší zážitek z party. Asi na té negativní škále bych vyhodnotil, kdy mi můj kamarád při urinaci a já jsem si držel půl litr a on ke mně ze zádu přišel a dal mi kopačku a já jsem si ten půl litr vrazil do čela a rozsekl jsem si obočí. Tak, ale nevím, jestli by je to vlastně jako negativní, protože to má docela sranda, docela se k tomu vracíme, ale v ten moment mě to docela šokovalo. Tak nejhorší jsou asi kocoviny samozřejmě. A nejlepší, to bylo prostě 7 dní v kuse a ne, no prostě ta parta lidí, jsme prostě dělali hrozný kraviny, takže asi prostě tak celkově ta 7denní kalba byla skvělá. Jako tady v Praze nebo?
No, na vesnici, to je tady v Praze, by nás to stálo moc peněz. Takže jsme jeli prostě na vesnici, která má asi 100 obyvatel a tam jsme šli prostě do potravin, skoupili jsme celý potraviny a kalili jsme se do nich v kuse. Drinčík, aby byla lepší nálada. Tak já ti moc děkuju, Vojto, a mám tady takový dáreček pro tebe. Pro tebe. A měj se krásně. Láhve rozdaný, tipy se sbíraný a ty mi dej do komentářů vědět, co bys za 100k na víkend vymyslel. A nezapomeň se zapojit do soutěže. Stačí koupit jakoukoliv láhev šarf, nahrát účtenku na web pěkněostrejvíkend.cz a držet si palce. Tak jo, čus!